Postiženého s poraněním rtů a dutiny ústní posadíme s lehce předkloněnou hlavou, kterou mírně stočíme na poraněnou stranu. Na krvácející ústa přiložíme čistý kapesník nebo jiný obvazový materiál a stlačováním stavíme krvácení. Ukáž. Ježíš, máš to moc. Pojď, lehneš si, jo? Při silnějším krvácení a nevolnosti můžeme postiženého uložit na břicho s podložením čela a hrudníku. Touto polohou zabráníme vdechnutí krve do plic. Na tylní krajinu přikládáme studené obklady. Postiženého necháme stlačovat ránu silnější vrstvou gázy po dobu 10 až 20 minut a pokud nedojde k zástavě krvácení, přiložíme nový tlakový polštářek. Při krvácení z dásní je třeba pevně skousnout roubík z mulu či kapesníku proti krvácejícímu místu a stlačovat jej až do zastavení krvácení. Po ošetření není vhodné ústa vyplachovat a nejméně po dobu 4 hodin jíst a pít horké nápoje.